Savana pastevci, jsme tady s dalším screenshotem, snapshotem. A tentokrát to není moc velký snapshot. Nicméně to ukazuje, že už se blíží jedna dvojka. Tak snapshot je 12V08A. A jdeme se podívat, co přinese novýho. Opět si na to vytvoříme další svět. 12V08A. Dáme si kreativní, stiším se tady zvuky, uděláme si asi dokonalou rovinu se strukturama, protože tenhle ten snapshot je o vesničanech. Vesničané získávají snapshot od snapshotu stále nový a nový schopnosti a možnosti. Tak, hledáme nějakou vesnici. A už ji vidím. No, tak o čem je tenhle ten snapshot? Tak, za prvý, kromě toho, že tam je pár nějakých oprav, jakože už se konečně generujou jeskyně, což minule nešlo, potom v těch jeskyních se generuje, se objevuje ta vinná réva, a i v jungle biomech, nebo možná jenom v jungle biomech, to jako nevím. Pak byly opraveny nějaké generování světa a osvětlování světa a takový ty různý drobný bugy. Ale co je hlavní rozdíl je ten, že vesničani, nazdar, ale si jdou povídat, že vesničani získali novýho ochránce. My tady toho ochránce ještě nevidíme, takže si počkáme na noc, se podíváme, jestli se tady nahoru někde neobjevil. Jo, tady je, už ho vidím. Tenhle ochránce se jmenuje Železný golem. Vidíte, jak se hejbe. Má červený oči, vesničané k němu zhlížejí s úctou. Tak on oba koukej na mě, no, hezký. A ten železný golem je hrozně silný. Golema 100 života, má 50 srdíček. A jeho síla je 8 až 20. Takže my máme normálně 10 srdíček nebo kolik, to je 20 života. Takže takový golem by nás byl schopný v horším případě rozmáznout na jednu ránu. Veď, kámo? No, že to je železný golem, poznáte v momentě. Koukejte, on takhle funguje jako takový větrník. Počkej, já tě chytím, ty spratko! Já tě dám! Vypadá jako pan školník, co? Já tě praštím! Takhle! Takže takový golem, když ho plácnete, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15krát ho musíte plácnout diamantovým mečem. Diamantový meč dává zásah za 7, v kritickém případě dává zásah 12. Takže si to spočítejte, kolik toho potřebujete na stovku. Tak vidíte, že z golema vypadávají cihličky, takže v extrémním případě, když budete na poušti a bude vám chybět, takhle, že vám bude chybět železo a bude poblíž poušť, tak máte způsob, jak získat železní ingoty. No. Co to znamená v praxi, že z něho vypadly ty cihličky? Hele, tam se objevil nový. Jakmile jednoho zabijete, tak oni, to, naštěstí to není pigment, takže ty ostatní po vás nejdou. Byť má takhle stokou tu rustu, krustu na sobě. Ale když si vezmeme normálně stoleček a vezmeme si železo, hodně železa, a vezmeme si
A vezmeme si, kde to je? Kdo vidí dýni tady, už to vidím. Tak, normálně si dáte stoleček, že jo? Do ní si uděláte několik bloků ironu. Šup. A teď si dáte iron, takhle do tečka a nahoru nasadíte kebuly. Tak se nic neděje, jak to? No. Nemá se to udělat ve stolečku, ale má Aha. se to udělat skutečně. To je jo, aha, počkej, jo, vidíš to, ty jsi chytrá holka. No a já jsem hloupý, pak jsem si ten iron zahodil. Tak to udělej znovu. Já si ho udělám znova. A já ho mám vlastně tady. Takhle. Tak. Dítě chytřejší otce. Dobrá. Takhle. Já jsem golem. Ehem. Já mám takovou blbou myš a tam se mi to platí, to pravý tlačítko. No! Teď jsem obživil. To je dobře. Fajn. Další vlastnosti golemů jsou takový, že jakmile se přiblíží cokoliv nepřátelského poblíž, tak to jdou zmátit. Samozřejmě je to hlavně odpověď na ten útok zombie z minulého snapshotu, ale potom taky je to vlastně vůbec obrana vesnice jako taková, že jo. Ta vesnice je jako hrozně náchylná, protože tyhle ty hlupáci šediví nic moc nedělají. Jo, taky to už teda je tam díl, ale všiml jsem si toho teprve nedávno, že ty vesničani, oni mají různé barvy, že jo. Takže, tohle je normálně farmář. A pak bychom tady měli ještě najít knihovníka, ten je v bílé robě. A ten je tady. Vítej knihovníku, ten je v bílé robě. A pak jsou tady ještě tady v růžový, ne, ve fialový, v purpurový teda to je kněz, toho tady teď asi nenajde, možná tady v kostele, že by mohl být. A není. A potom ještě další, který tady jsou, je kovář, ten má jako nějaký černý límez, nebo co to je. A řezník, ten má bílej ten límec. A normální vesničan má zelenou robu. No, takový nějaký jako jiný, ale to mi přijde, že toho jsem snad ještě neviděl. Dobrý, zdá se, že slimáci, ty jsou takový jako neutrální asi, že tenhle ten si jich moc nevšímá. Co? Nebo všímá? Všímáš si jich? Uvidíme. Tak, a ještě jednu věc jsem zjistil o vesničanech. Tak, zjistil jsem, že vesničani se kamarádí. Jo? A mi zapadá sluníčko, tak oni budou spíš prchat domů, ale... Co to má? Ale já vám z toho udělám domeček, víte co? Já vám z toho udělám. Nezdrhejte, jste doma, jste doma. Jako musí být ven, aby zjistili, že vlastně chtějí dovnitř, jo? Pojďte domů. Jak se tady točí? Nechce se jim domů. No, uvidíme. No, každopádně teď teda by se nám mělo začít hodit to, že tady jsou ti golemové. Zkusíme se tady nějakýho postavit. Hele, zombíku, skeletone, hádej, co tady na tebe někomu přijde. Hádej, hádej, že ty to nevíš. Koukejte, jak je vyhazuje. Vidíte? To je mastič. Slimáku si nevšímá, ale v ostatní vyhazuje. Tak. A jestli pak tenhle večer nás čeká útok zombíků. Ale jo, tady se nám objevili endermeni. Vidíte, i s endermenem si poradí. Je to šikula. Další enderman, já ti dám. Tu máš. A enderman udělá jenom. Tak.
Takže takhle golemové chrání vesnici. Mně napadá, že tady v té kovárně by mohl být ten kovář, ne? Jsi tam? Už tady nejsou asi dveře. Jo, hleďte, koukejte, kovář má v truhle pár věcí, co taky může hodit, dojít si do vesnice pro ty věci. Můžeš mu tam dát další to železo. Někdo, že ta láva nesmí. Je tady pec dokonce. Tak možná, že už se začíná vyplácet. 3 diamanty, koukejte se na to! No tak to musíme na našem serveru se jít podívat, co vlastně v té vesnici je všechno. Co je třeba tady? Nic, to je taková vyhlídková věž. Zombíci jdou! A co na to naši ochránci veřejného zdraví? Kde jste? On tady kouká, hele, a tenhle zombík, ten si to ale odnese. Nebo ne? On ho nevidí, bohužel. Neslyšíš bouchání dveří? Tamhle už vybydlili domeček. Hele, už jde na ně. Už jde na ně. Joho! Zombík na 2 rány. Kam jsi šel? Kam to jdeš? Jsi z nějak minul, ne? Kámo, pojď sem. Vedle. Kilni ho. Zombíka. Dveře jim tady rozbíjej. To je práce. No, ještě asi to bude chtít. Vy jste podpory. To mě má taky dát, co? Hele, víš co? Já ti představím mýho kamaráda, pojď sem. Pojď sem. Představím ti kamaráda. Pojď. Budeš mít radost. Tak. Tohle je nahnilý Eddie. A tohle je můj kamarád Old Shatterhand. Počka, tohle nějak jako nefunguje, jo? Hele, já tě taky budu muset praštit. Cože? Přátelé, vy si ze mě děláte legraci. Tak vlastně. Na nějaký rozbitý. Hele, zombisíč. Ještě koukám, že teda má Mojang na těch vesničanech co dělat. Trošku jim pomůžem, ne? Co? Můžeme rovnou jich udělat to na sobě. No, tak. Já myslím, že tohle to bude trošku lepší. No dobrý, takže tohle je další změna, která je teda, že golemové nějak chrání vesnici. Uvidíme, jak jim to půjde, protože zatím teda jsou sice celkem nezničitelný, ale zombíky likvidují spolehlivě, ale jsou pomalí, tohle prostě nezvládají. Dobrý, jdem si ukázat další změnu. Tak, budu mít spoustu dveří. Knihovna. Tak, další změna je taková, že když si chcete udělat jako takový pěkný domeček s tou křivou střechou, jo? S touhle. Takovouhle. A tak vám tam už nezbývá moc jakoby prostoru na tom stropě, že jo? Kolik je tady toho prostoru schválně? Takhle ještě to jde. Takhle to ještě jde, no ale je to potom takový ošklivý, že jo? Člověk by chtěl, aby to měl, ještě tady dám nějakou svíčku, vy tam asi nic nevidíte. Tak. Člověk by chtěl přece jenom, aby to mělo trošku hezčí než takhle hrnatý domeček. Že jo, ještě tady vlastně se dá takhle. Tak. Ty tady zničíš střechu taky. No já jim tu střechu ale spravím, podívej. Tohle je ta jejich střecha. A když si to takhle vydlabeš, jo, tak normálně by ti to dalo tohle. By to bylo takhle až na ten
až na, tak už jsem to přehnal, až na ty schody, jo? No, ale, a bylo by to takovýhle hranatý, vypadá to divně, no, takže Mojang, Mojanga napadlo, že vlastně se můžeme dívat i vzhůru nohama na svět. Takže já si teďkon tady vyměním hlínu za schody. A když od tohohle snapshotu dáváte schody. Dobře. Tak se vám tam začínají dávat vzhůru nohama a musíte teda mířit na tu horní stěnu. Když budete mířit na tuhle stěnu, tak se vám tam dá blbě. Takže na horní stěnu. Na horní stěnu jsem říkal mířit. A sem. A pořád tady nějak trošku zlobí to osvětlení. Na horní stěnu. Tak opraveno. Takže takhle si můžete vylepšit domeček, že máte vlastně po obou stranách takový hezký krov. Je vidět, že tady trošičku nefunguje světlo. Čím to je? No je to daný tím, že tenhle ten kus, tohle to nic, je braný jako blok, takže jako skrz to nějak zřejmě nesvítí světlo. Jakou to má implikaci? Implikaci, na kterou upozornil správně kapitán Sparkles, je ta, že když takhle rozbijete sklo a místo toho si tam dáte schody, no a ty jsi mi tady chyběl, hele, malý zelený, jako sníček. Tak, já to tady ještě takhle zadělám. Tak když se tady takhle dáte ty schody. Proto fotničíš? No až se jednou trefím, tak. No. Tak. Tak máte hezký okýnko, podíváme se schválně okýnkem ven. Kterým vidíte ven, ale kterým na vás kostlivci nemůžou, jak vám hned budu demonstrovat. Vezmu si luk, od jednoho z těch snapshotů minulých platí, že stačí mít luk u sebe v kreativním režimu a máte nekonečně šípů. A ten luk se normálně zapíchne do toho, vidíte, prostě je to braný jako solidní blok celý. No a z toho zřejmě pramení problémy tady s tím světlem, který neprochází, stejně jako šípy neprochází. Jo, takže tudyma vám dovnitř do domečku světlo zřejmě zvenku nepůjde, si myslím. Tak, jedna z dalších věcí, kterou jsem nevěděl, je, že teda vesničany mají malý vesničaňátka. A ty malý vesničaňátka, to je tady z toho. Au. Podíváme se, jestli se nám tady nějaký vylíhli v té naší, tamhle té pokusné farmě. Já vlastně vyhodil z toho. No. Tak zkusíme to, jo. Ty vesničaňátka, když je jich hodně, což já teďko nenasimuluju, tak oni se začnou honit. Takže, kde jste? Jo, vy chcete jít ven, protože je den, no, tak to je jasný. Vyzni, budeš tady zavřený. Tak, a mohli by si povídat, já možná, když jim tady takhle dám jakože dveře, tak si budou myslet, že jsou v baráku. Třeba se uklidní. Už jste klidný? Teda, že nejsou v baráku, že jsou venku z baráku. Tak, tak on si vesničané myslí, že jsou venku, protože všechny dveře jsou jakoby dovnitř a povídají si. A možná, že časem se budou i kamarádit, aby dali tadyhle s tomuhle chudáčkovi nějaký kamarády. Jo, tak oni se prostě kamarádí a pak mají malýho vesničana. Tak, to je další. No a teďkon už poslední věc, která tady je, že přidělali nějaký ovládání k té kameře hráčský, aby se dřeně líp dali natáčet let's play, tutoriály a tak dále. Takže zatímco si tady budou tyhle ty povídat, tak a domluvat se kdo, s kým, co, jakýho vesničana udělá,
Tak já jdu tady zmáčknu F6. F6 bych se měl... Píšou, že jsem, že bych měl být zaseklej, dokud ji zase nezmáčknu. Jak, co tím jako myslí? Aha! Jo, že teda můžu takhle třeba jet doleva a doprava, ale přitom jsem nelítal, že jo? Já jsem na tom stál. Dokud ji zase nezmáčknu znova. F6. Zmáčknu F5. Tak. Zmáčknu jsem nekon F6. Jo. Takže koukejte, jo. Teďkon jsem na tomhle tom, nelítám, jo. Normálně jenom jdu. Což poznáte tak, že tady spadnu. Tak. Teďkon teda lítám a nelítám. Já jsem se netrefil, dobře. Nelítám. Tak. Teď zmáčknu F6. A normálně tady šlapu vesničanům po hlavě, jo. Takže aby se mohl dělat nějaký prohlídky a takhle. Takže F6 vás takhle zasekne. A teď, tak, to je tohleto. Tekon F, tekon, Jsem nějaký rychlej, já jsem tekon zmáčknul, a mě to nějak zaseklo úplně, moment. Jo, takže F6 vás zasekne, ale i tak, že ať jdete kamkoliv, tak dopředu je ten váš původní směr, kam jste koukali, jo. Blbost. Safra, jak to funguje? Jinak to funguje hrozně rychle. A jednak je to jako obrácený. Já když dám dozadu, tak jdu dopředu. Dozadu, dopředu, dozadu. Doleva, doprava. No to je nějaký zinvertovaný, no. Tak to se mi moc nelíbí. Ta F6. Navíc je hrozně rychlá. A tak pro nějaký jako rychlej přelet někam jinam je to asi dobrý, no. Normálně. Dobrý, takže F6 opustíme. Tý jsem trošku zmatený. Opustíme, říkám. Tak, dobře. No a co dál? Tak, pak tady máme F9. F9 vás zasekne v nějaký pozici. A když si dáte F5, tak si můžete sami sebe prohlídnout, jak vypadáte. A píšou tady, že... by vám mělo tohleto kolečko myši taky rotovat dopředu, dozadu, doleva, doprava, směry. Jo, tak to jsem si nějak nevšiml. Že by to rotovalo. Jestli tím teda nemyslí to, že jsem to měl totálně zpřeházený. To mi moc jako rotovat. Tak tohle to ještě nevím, jak to funguje. No, každopádně, když zmáčknete Y a H, tak se přibližujete, odalujete. Já se tady toho svého panáčka otočím, pojď sem. Y a H, takže to můžete dělat takový jako nějaký zajímavý zoomy. Pak je tady U a O, to teda dělá tak nějaký přibližování a oddalování. I a K, to je nahoru a dolů. A J a L, a to je otáčení takhle okolo světa. Okolo sebe. Což by teda mohlo fungovat. Androman na střeště. Jo, ale to ale nefunguje, když máte takhle první pohled. Jo? Takže Enderman na střeše, no. Zas tam něco rozkrádá. Šmucka jedna. Tak, a M a N, oho, tak to je nejhustější. Rotace celého světa. Tak. A když zmáčknete obě klávesy zároveň, jo, M a N, tak vás to otočí do toho původního směru. Takže třeba Y a H vás to dá do toho defaultu. U a O ne, I a K taky ne. Je, a tady vidíme, jak se tam vesničani, viděli se to? Sedíčka, se tam půjdeme podívat, takže tohle to vyhodíme. Jdeme se podívat, jo, takže už tady máme nějaký malý vesničany
Takže teď vypustíme ven. Oni teda jakoby jsou venku, že jo? Takže se jim nechce dovnitř, protože si myslí, že teď jako dovnitř, no. Tak hrajou takovou hru na nahoněnou. Tak já vás tady trošku osvobodím, doufám, že tady někoho z vás nepiknu. Tak děti se jdou honit, jo? No, tak. Takže to je tak asi z dnešního snapshotu. Jinak Jeb říkal, že příští týden budou hlavně bugfixy. A to jste jeli s těma dveřma. To je sranda, co? No to je zavírat dveře. Že příště to budou hlavně bugfixy, což znamená, že hnedka následující týden bude co? Možná jedna dvojka. Tak. Mějte se hezky. Užívejte si a nezapomeňte, ve vesnici jsou diamanty. Savana pastevci.